Mám starou koncepci, to znamená náhod na zadek. Normální přístup. Což poskytuje lidem, kteří se snaží to řídit trochu legrace. Tam to má většinou dost koní. Jaké jsou tady? Co tady jsou třeba za pecky? Tohle to je slušný auto, udělený na posledního mistra Evropy. Já nevím, je tady hodně, hodně aut, když bych vám neukázal. M, všechny auta, které mají zvětšení, M jsou dobrý. Takže před tím probíhá aspoň lání? No, dobře, řekl bych, že dobře, no. Škoda u toho počasí. Dobrý, děkujeme. Jo, ještě si můžu celý jméno, co budu titul. Lopolo. Aha, dobrý. Podobná setkání se pořádají několikrát do roka. Primárně je to o lidech, kteří se poznali díky BMW. No a pořádají se srazy a setkání a blbne se. Šéf fanklubu přijel s tímto speciálně upraveným strojem, který několikrát vyhrál mistrovství republiky v závodech do vrchu. Na Meziříčském náměstí ale byly bavoráky všech možných typů i stáří. Nejstarším vozem bylo zřejmě tohle červené BMW E30 z roku 1988. Po 20 letech šlape tak, jak kdyby si jel včera z fabriky. A tenhle kabriolet zase může aspirovat na titul auta s nejnižším podvozkem v republice. Jeho majitel měl co dělat, aby vůbec přijel retardér u náměstí. Když jsme se pokoušeli mezi vozovku a auto dát obyčejný zapalovač, nepodařilo se nám to. Ten přední práh a vlastně ta vana je taky dost nízko, takže to je docela problém, no, tady s tím autem. A čím vlastně bavoráky svým majitelům učarovali, prý hodně vydrží. To ovšem není jediný důvod. Má starou koncepci, to znamená náhon na zadek, což poskytuje lidem, kteří se snaží to auto řídit, spoustu legrace. A má většinou dost koní, no.